Dobrý den, moje jméno je Josef Hajker a jsem lídrem společnosti Shine Consulting a společně s Mikem Otalem vám v dnešním webináři představíme, z jakých receptů vaříme svá projektová menu v Shine a díky ním jsme dokázali rychle inovovat a zvládnout zásadní změny, které se odehrály v posledním roce a půl. Vítám tady všechny na webináři Projektový BOS. A když se podíváte na, když se podíváte na plochu, kterou teďka před vámi sdílím, tak tady vidíte Mirka. Seznamte se s Mirkem. Mirek je manažer ve společnosti, vede tým, případně vede celou firmu a potřebuje rychle realizovat změny a inovovat aby firma byla konkurenceschopná a vydělávala peníze. Ale neví pořádně, jak na to. Neumí dobře zapojit lidi okolo, neví, jak na jejich motivaci a vzniká tak příliš mnoho chyb, no a ty stojí čas a peníze. Často cítí, že je v tom sám a je neustále přetížený, pořád za ním chodí ho podřízení a kolegové, aby za ně řešil věci, které měli vyřešit sami. A on by přitom chtěl mít víc volného času a chtěl by také pracovat projektově a agilně, ale neví, jak to má správně uchopit, Nemá čas vše sám studovat a vybírat si z mnoha možností, a přitom potřebuje pro sebe i další důležité lidi z týmu konečně jasný a dobře použitelný návod. Když se podíváte na data z výzkumu, tak ta říkají, že 97 lidí dnes vnímá projekty jako nutné a 45 lidí z biznisu. A dneska 45 biznisu v Německu je dnes realizováno projektově a 67 firm dnes prosazuje agilní způsob řízení jako nutnost. Přitom, ale a bohužel tato čísla se dlouhodobě nelepší, 69 projektů stále neplní cíle a z těchto 69 projektů dokonce 19 zcela zkrakuje. Proč se projekty nedaří? Tady vám nabízím takový první vhled z naší Shine kuchyně, my vnímáme takové tři základní důvody, proč se projekty nedaří. Neumíme vybírat správné, vybrat správné projekty a správně zahájit. To vede k tomu, že se zahajuje příliš mnoho věcí chaoticky, které se pak musí předělávat. Nevíme, jak zapojit lidi a získat jejich motivaci. To je hodně o tom, že ty lidé, kteří sice byli formálně na projekty nominování, tak na ně nemají čas, neví, proč by tomu na tom projektu měli působit, proč by měli komunikovat a vydat ze sebe to nejlepší. A pro ně ten projekt je často jenom práce navíc. A všechno je moc složité. To znamená složité postupy, složité, složité procesy, nefunkční nástroje. A to jsou takové tři možné vhledy. Jak obstát v té dnešní rychlé turbulentní době? Než se pustíme do těch receptů ze Shine, tak vám tady nabízím jeden z úspěšných konceptů, které používáme, design organizace. Každou firmu, každou organizaci můžete vnímat jako takovou pyramidu, kde nahoře ti lídři drží tu strategickou úroveň, strategii, vize. Pak máte tu střední úroveň řízení, kde se pohybují linijoví manažeři a kteří mají buď zabezpečit tu provozní koordinaci věcí, které děláme, ty fakturovatelné každodenní činnosti, a na pravé straně se zapojí do těch žlutých programů, portfolií, do těch inovací a mají je skoordinovat. A dole na té operativní úrovni, tam potkáváme ty řadové zaměstnance, vykonavatele, chcete, no a ty se účastní těch konkrétních procesů, fakturovatelných věc, věcí, za které na, na firma vlastně vystavuje faktury a dostává peníze, ale současně se stávají členy týmu právě pro ten rozvoj, inovace, kreativu, kreativitu a zlepšování. A tady, co můžeme velmi často pozorovat, ať už je ten člověk na úrovni lídra nebo středního manažera nebo toho řadového zaměstnance, Zejména ti nejkvalitnější a, nej, a nejschopnější lidé v organizacích jsou trvale a dlouhodobě přetěžování. Jo, oni vlastně současně potřebují se věnovat těm faktorovatelným věcem, ale... Každý je chce do projektu. Každý chce, aby oni skutečně pomáhali těm inovacím a samozřejmě tento, tento člověk asi nebude dobře inovovat a nebude dobře zlepšovat, pokud je už dokonale a stoprocentně vytížen jenom z toho každodne a na, ten, na, ten, na, tu práci inovativní mu nezbývá už čas. A my jsme si tady s kolegou Motalem pro vás připravili na úvod takový, takový krátký kvíz. Já vám ho tady nazdílím. A ta první otázka a do chatu, když si napíšete Menticom, a napíše se si tady toto číslo, případně si kliknete na odkaz přímo do chatu, který vám ho sem nazdílím, tak se dostanete do jednoduché, a, a, do jednoduché aplikace, otevřete si v dalším a, a okně browseru, prohlížeče a takovou, a, takovou stránku. Kde se můžete přidat k našemu kvízu? ta první otázka, kterou bych si dovolil vám teď položit, je, co nejvíce, podle vašeho názoru, narušuje pohodu při práci na projektech. Dali jsme vám tady takové meníčko devíti možností, zkuste si je teďka přečíst a můžete si vybrat, doporučuji, vyberte jednu až tři věci. Jo, co vám to skutečně kazí, tu dobrou náladu, pohodu? to, že se vám projekty daří. A uvidíme tady rovnou na té zase vlastně sdílené ploše u mě, jak vlastně na tom, kdo je, takže můžete se přidat. Samozřejmě ty faktory, které nazbírají více, více zpětných vazeb, tak nám budou stoupat v té naší pomyšlené škále, takže zkuste si tím to projít a podíváme se, jak nám to stoupá. Pořád na prvním místě vidím nejasné zadání, na druhém místě ne, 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 neefektivní komunikace, prostě informace jsou příliš často a, anebo neúplné, ne jo, zase ke komunikaci se tady přidávají další, takže a, zase bych vyzval všechny, pojďte si interaktivně zahrát a podívat si tady v tom anonymním prostředí, jak to kdo vnímá, to znamená jedna až tři věci, které narušují naši a, osobní pohodu při práci na projektech. Uh -huh. Takže neefektivní komunikace stále je vysoko, Nejasné zadání, zase dám prostor. Kdo ještě chce se přidat, hlasovat, tak prosím, tak během 15 vteřin učíte. Vidíme tady ta relativně první dvě výrazně vedou neefektivní komunikace a nejasné zadání s častými zinami. To, co jsem říkal, jeden z těch klíčových důvodů, že skutečně ty projekty rozbíháme chaoticky, není v tom přehled a. Tím pádem taky to, ta neefektivní komunikace s tím velmi úzce souvisí. To je první otázka, pokud se ještě někdo něco odpovědět může. A já jsem pro vás připravil ještě v tom kvízu takovou druhou otázku. Jak jsme na tom v naší firmě s projektovým řízením? Pojďme si to obodovat jako ve škole. Zase intuitivně není to nějaká hloubková analýza. Za jedna byste dali vše, jak má být, umíme se zlepšovat, umíme ocenit lidi, prostě funguje to skvěle na jedničku, na dvojku. Projekty zvládáme, ale někdy jsme přetížení a neumíme ocenit lidi za skutečnou práci na projektech. Trojka, to je tak za tři ve škole, jo, nějak to vždycky dáme, ale vždycky je to přetížení na konci s mnoha chybami. A čtyřka, moc nám to nejde, vše je pozdě, v horší kvalitě a nákladněji, a lidé ani pořádně neví, a nebo ani nechtějí no a projek, projekty, projek, projekty neumíme. Jo, zase pojďme se podívat tady, jak se nás tady sešlo několik desítek na tomto webináři, tak jak to vnímáte a zase tady z toho vidím, že to je tak dvojka, trojka, zatím vede trojka, to znamená na konci jakýsi výsledek máme, ale není to žádná sláva a končíme celkovým přetížením všech zúčastněných. Mimochodem, když se a, a, toto velmi potvrzuje tu statistiku a ty výzkumy, které jsem já tady říkal hned na úvod webináře, že 69% projektů vlastně nesplní svoje cíle, tak to je právě někde kolem té, a, kolem té, trojky. A dokonce tady máme několik, kteří říkají, no, nám to teda fakt nejde, ve škole bychom dostali čtyřku a dokonce jsou tady lidé, a, kteří říkají, já si myslím, že u nás je to na pětku, u nás je fakt potřeba to pořádně, a, pořádně zlepšit. Takže já vám děkuji tady za ten malý úvodní kvíz a pojďme se vrátit zpátky do toho našeho příběhu, protože co je dobrá zpráva, že ta, že ta řešení existují. Takže já to tady posunu v tom našem příběhu dál a ta řešení existují, jak to tady ukazují, takovým tím majákem, který nasvědcuje takový ten nástroj, kterým to zlepšení můžeme provést. Je, mám tady pro vás připravený takový malý příklad. A, a, toto, co vidíte, je fotografie takzvaných dabavalů. To jsou nosiči a, jídla v bombeji. Je to organizace, která vlastně funguje na tom, že muži ráno odejdou do práce, ženy ale ráno dopoledne uvaří oběd a tito nosiči potom ten oběd čerství, je ještě vlažní, rozvezou těm mužům do práce. A co je zajímavé, tato organizace, byť mnoho z těch mužů je negramotných a nemají žádnou složitou hierarchii, žádné informační a komunikační technologie, tak jejich přesnost a spolehlivost je neuvěřitelně vysoká. A Daniel Pink, ve své knížce Věda a umění dokonalého načasování. Mimochodem, vy jako poděkování za účast na tomto webináři i ti z vás, kteří na tento webinář nakonec jste fyzicky nepřišli, ale chcete si ho zhlédnout v záznamu, tak dostanete seznam literatury a doporučené knížky a další věci k četbě, tak tam je i tato knížka Dana Pinka Věda a umění dokonalého načasování rovněž zmíněna. A Dan Pink říká, že je, vlastně jsou takové tři pilíře, pro úspěch vlastně té organizace. Je to synchronizace s šéfem. Prostě musí existovat nějaký věrohodný vůdce, nějaká vize, nějaký směr, anebo něco, co dává té organizaci rytmus. Kmenem ta, ta potřeba někam patřit, patří mezi základní lidskou potřebu. A je to demonstrováno určitými rituály, ocenění v té skupině, ocenění okolím. A ta třetí, ten třetí pilíř srdcem, Všechno, co chceme dělat, my nějak vnímáme, že by mělo mít smysl, mělo by něčemu přispívat. A tady krásně vidíte, jak to v případě těch dabavalů v Bombeji výborně funguje. Proč? No, protože tam ten rytmus sice není nějaký formální vůdce, ale rytmus je ku podivu jízdní řád vlaku, který odjíždí do centra Bombeje a oni se prostě musí skoordinovat, než ten vlak odjede a kmenem. viděli jste sami na těch jejich oblecích, čepičkách, že oni se identifikují s tou komunitou těch dabavalů a jsou za to rádi, mají svoje rituály a srdcem. Se oni nevnímají tu svoji práci jako rozvážkovou službu jídla, ne. Oni to vnímají jako poslání, kdy někdo propojuje tu milující ženu, která posílá zdravě uvařené jídlo svému muži do práce. To znamená, oni vlastně to vnímají jako akt lásky. A vlastně, pokud oni mají takhle postavené to vnímání té své práce, tak samozřejmě ty věci se jim mnohem více daří a oni zažívají velice dobré pocity uspokojení. A když to posunu malinko dál v tom příběhu, dostal bych se k, k vlastnímu příběhu Shine. Co je Shine? A Většina z vás ví, že my jsme firma, která se zabývá rozvojem projektové kultury. Tady víte, na naší misi poskytujeme smysluplná, jednoduchá a praktická projektová řešení, která zvyšují efektivitu a přispívají k osobní pohodě a radosti. A když se ale podíváme na ten příběh loňského roku, tak ten COVID, který vlastně velmi razantně vstoupil do života nás všech a samozřejmě i v celého Šajnu, tak nás vedl k tomu, abychom v březnu loňského roku zcela přehodnotili způsob práce, který my máme. A já bych vám teďka ten, ten příběh nabídl. A to, co tady vidíte před sebou, je na, na graf, který jsme vytáhli z našich databází, protože mi samozřejmě pozornost, a všechnu pozornost, kterou věnujeme, činnostem zaznamenáváme, vizualizujeme v kreditech, jinak o kreditech s kolegou Motalem budeme mluvit za chvíličku, takže není to v hodinách, ale je to jakýsi kreditech. A tady, když se podíváte na ten grafik, tak vidíte, jakým způsobem narostla naše inovativní pozornost v posledních dvou letech. Ta první černá křivka, která je zde, kterou tady ještě zvýrazním, vidíte, to je takový ten běžný, Běžný rok, my standardně věnujeme pořád pozornost inovacím, ale samozřejmě to, co se stalo v loňském roce, tak nás donutilo k tomu, aby ta, ta míra těch inovací dramaticky narostla. Jo, vidíte, že vlastně v tom období března, dubna, května lonského roku jsme museli předělat téměř všechno, ale když se podíváte i na ten letošní rok, tak letošní rok je vlastně ta, ta míra těch inovací velmi vysoká, a když se, si přečtete tady ta čísla, jsem vám vytáhl vlastně konkrétní, konkrétní číselné hodnoty, tak naše míra pozornosti inovací narostla na více než dvojnásobek. My jsme prostě začali, zdvojnásobit zdvojnásobili jsme rychlost inovací a, velmi dobře se, velmi výrazně se to projevilo na naší ekonomické výkonnosti. Tady tenhle graf já už na webinářích promítám nějakou dobu a zase ti z vás, kteří jsou na tomto webináři jako první, tak vidíte, že to přineslo velmi rychle pozitivní výsledky. Jo, ta první polovina loňského roku, to je, ten, to je ta a, tyrkisová barva, kterou vidíte, tak a, a, samozřejmě a, výkonnost Šajnu v první polovině roku byla loni přirozeně horší, znamená, že březen, duben nebyla nic moc, ale když se podíváte, tak už, kvěle, už červen loňského roku na tom byl výrazně lépe než předchozí rok před covidový rok a celá druhá polovina roku 2020 byla poměrně výrazně ekonomicky na tom lépe, než ten celý rok 2019, který byl sám o sobě dost A tento trend v té výkonnosti trvá i v letošním roce. Tady jsem jenom pro vás připravil data za, za první polovinu letošního roku. Zase se můžete podívat porovnání rok 2019 s covidovým rokem 2020. Logicky duben, březen, druhá polovina března a celý duben a květem byli covidem velmi zasažený. ale ale letošní rok jsou naprosto spolehliví, spolehlivě už z těch inovací máme výsledky. To znamená, já tady na těch číslech, na těch grafech celá jasně uvádím, že ty recepty fungují a pokud je zvládnete, tak můžete dosáhnout poměrně výrazného úspěchu. A teď se pojďme podívat na, na recepty, na ten úspěch. Jakým způsobem my vaříme svá projektová menu? Takže s dovolením nazdílím plochu a projdeme si to. A my jsme před nedávnem s Mikem Motelem měli webinář, kde jsme prezentovali konkrétní způsob, jak Shineu řídíme projekty. Pokud byste chtěli, tak já vám samozřejmě no, tento článek no, ten záznam z tohoto webináře můžete získat. Jo, a zase v poděkování potom webináři je link a, a, a když si napíšete, tak, a, vám, tak si ten webinář můžete zhlédnout. Takže to je, to je, samozřejmě velmi příjemné. A já už se teďka nebudu zabývat konkrétně tím, jak řídíme jednotlivé projekty. Já bych se teďka soustředil právě na to, jak my máme nastavené celkové naše fungování. A ta první věc je o záměru. A my se vždycky snažíme, ať už děláme cokoliv, si nejdříve vyjasnit, kam jdeme a proč. Aby jsme se vyhli přesně tomu, co uvádí ty výzkumy a co já jsem vám tady, nebo co jste si sami také řekli v tom kvízu, a že začínáme věci příliš rychle a levá ruka pak neví, co dělá pravá. Ta druhá věc, to je o lidech. A my to máme nastavené tak, aby naše lidé jednak uměli a také chtěli. To si zase za chvíli vysvětlíme. A to hřiště tady symbolizuje ten třetí aspekt, aby těch pravidel nebylo ani málo, ani moc, aby skutečně lidé měli tu svoji možnost fungovat samostatně. A tyto tři věci my vizualizujeme jako takový trouhelník změny. Má ty tři hrany záměr lidé a prostředí. Pojďme se podívat zcela konkrétně. Shine funguje na třech hodnotách. Je to smysluplnost, snažíme se ty věci dělat s nějakým smyslem. snažíme se ty věci dělat, co i nejjednodušeji to jde. My jsme prostě pochopili, že složitost dneska zabíjí tu kreativitu a úspěch a ty věci mají být prakticky použitelné. Prostě teoreticky dokonalé metody projektového řízení jsou sice hezké pro konference, ale v praxi nikomu nepomůžou. A když se podíváte na ten Jakými pracujeme se záměry. A my se snažíme, aby každá ta změna, kterou děláme, měla nějakou vizi. Takže v našem podání vizí nemá jenom naše firma, vizí má i projekt, má nějaká inovace, vizí můžeme mít i třeba nějaká, nějaký nový produkt. A vždycky si řekneme, fajn. Na jaký horizont se díváme? Jeden, dva, tři roky dopředu. Většinou ty rozsálejší změny neuděláte za jeden rok, potřebujete víc času. Ale zase ten takzvaný ten strategický interval může být různě dlouhý. Takže my si dáme třeba cíl, co chceme dosáhnout do dvou let, co chceme dosáhnout do jednoho roku a co chceme například dosáhnout v letošním roce. A pak si uděláme dohodu o dílčích cílech pro ten jeden konkrétní interval, třeba v tomto příkladě jeden rok, že musíme dosáhnout čtyřech dílčích cílů, abychom dosáhli dílčího cíle pro rok 2021. A my jsme si úplně stejný záměr udělali hned v polovině března lonského roku, když přišel COVID, tak jsme si řekli výborně, tak pořád to, že přišel COVID, tak to nemění nic na naší vizi stát se průkopníky ve vytváření férového prostředí pro realizaci projektu Změna inovací. A rozkra... roz... fázovali jsme si na to na takové dvě velice rychle po sobě jdoucí, jdoucí postupové kroky. A první cíl, naše produkty musí být inovány tak, že jsou konkurenceschopné, a začali jsme poskytovat první sadu inovovaných produktů za peníze. A dohodli jsme si jenom tři priority loni v březnu. Všechno doladěné do onlineu s využíváním naše, technologií našeho part, strategického partnera DigiSkills, a postavení všechno, všeho na naší unikátní technologii pro motivaci a věci, které pomáhají našim klientům zvládnout online spolupráci. Tak to vypadal náš záměr, a řekli jsme si, že se nám to bude dařit tehdy, když budou naši zákazníci za to ochotní zaplatit, protože jedna věc je zdarma webinář, ale jiná věc je, když někdo řekne, že to je tak dobré, že já jsem za to zapla ochoten zaplatit peníze. A chtěli jsme se dostat do provozního zisku do konce srpna roku 2020 a viděli jste sami na tom úvodním grafu, to se nám podařilo už na konci března. Takto si můžete představit konkrétně, že my pracujeme se záměry, rytmus, a teď se dostáváme k už velmi blízko věci, která se nám nesmírně osvědčila. Tak jako tady to srdíčko tepe, buší před vámi virtuálně, tak my dáváme veškeré naší práci pravidelný rytmus. Ta pravidelná pozornost funguje. My v Shine pracuje ve třech takových cyklech. Já jsem vám to tady zvýraznil takovými třemi Třemi kruhy, modrým, zeleným a červeným, přičemž různá velikost těch cyklů říká, že ty cykly sice jsou pravidelné, ale nejsou stejné. Ten první, takzvaný operativní, pracujeme agilně ve sprintech. My máme týdenní sprinty. Představte si to konkrétně tak, že my každé pondělí máme společnou poradu. Dneska dopoledne to bylo úplně stejně, kde se díváme zpět co jsme udělali, měli udělat za minulý týden. Plánujeme na následující týden, děláme krátkou retrospektivu toho, co se nám podařilo, nepodařilo a proč. A každý tedy sprint začíná a končí kontrolní a plánovací poradou týmu a je také jasné, kdo, kdo a jak přispěl na úspěch projektu a inovací. To vysvětlíme konkrétní za chvíli. Pak máme taktické řízení, iterace, to je měsíční, to je ten zelený mlín, ten se děje skutečně pravidelně dělá se dvakrát za měsíc, za rok každý měsíc. A tady my zhodnocujeme postup a výsledky projektu už v takovém větším nadhledu, protože to první operativní řízení to udržuje tu pozornost na, na ty věci, které se udělat skutečně mají. A to taktické řízení nám taky umožňuje, abychom zálohově vypláceli bonusy za projekty. Takže tady dávejte dobrý pozor. V naší firmě fungují na projektové bonusy a fungují bonusy i za inovace, za úspěšné inovace. A my jsme schopni vyhodnocovat příspění těch lidí na ty inovace a projekty vlastně na, tom, na té měsíční bázi. A ten třetí cyklus, takzvaný release. Ten my u nás máme organizován dvakrát ročně, to znamená za první šest měsíců roku děláme tady tento release v červenci a za druhý šest roků zase ho děláme v lednu, kde se díváme zpětně a tady to je taková ta strategická perspektiva, kde už je jasná konkrétní výše bonusů za projekty inovace a taky ty bonusy jsou spravedlivě vyplaceny, to znamená naši lidé dostávají tyto bonusy vypláceny dvakrát ročně. No a toto držíme v chodu, od roku 2014 již zcela pravidelně. A tady je taková jedna fotka z posledního strategického workshopu, který byl v červenci našeho týmu. Ten děláme on-site, to znamená, my někde jedeme fyzicky, neděláme ho virtuálně. Již celá naše firma 15 měsíců funguje pro naše zákazníky téměř výhradně online a velmi úspěšně online, tak tady tyto workshopy samozřejmě jsou i určitým zážitkem, společným sdílením. Takže tady vám to ukazuje, jak to probíhá. A průměrné je drahé. A já bych v této chvíli předal slovo Majkovi Motalovi, a aby vám vlastně vysvětlil, proč to průměrné je ve skutečnosti drahé. Majku, předávám ti slovo. Děkuji, dobrý den všem. Já zkusím tady navázat na Pepu a trošku vám řeknu takový trend vlastně v tom prostředí a v tom, jak přistoupit k tomu základu, co dělá to všechno úspěchem, a to jsou ti motivovaní lidé. Nazdílím tady obrazovku tak a zapnu tady takovou tabuli, abyste viděli prázdnou. Jak říkal Pepa, průměrné je drahé. Pokud děláte věci průměrně, tak se vám málo kdy, spíše nikdy nepodaří dostat se na tu první příčku, která někde v tom našem společném podnikání vlastně existuje. To, co my sledujeme v posledních, řekněme, dvou, třech, možná i čtyřech letech, když se bavíme o managementu, tak lidé nebo manažeři obecně čím dál tím více začali, vním, začali vnímat, že ten klíč je schovaný v lidech. Jak vytvořit z těch lidí, kteří mají ten skutečně motivovaný tým, tým, na který se můžou spolehnout? Možná to zase někdo z vás zná, a někdo vám něco slíbí, pak vám to dá pozdě, nebo to naopak nedodá, anebo řekne: Já to mám hotový, tady to máš, vy s tím začnete pracovat. Je to třeba nějaký podklad na nějaké jednání nebo něco podobného. Zjistíte, že tam jsou chyby, že to není dotažený a vy to musíte sami dotáhnout místo nich. A najednou zjistíte, že ten člověk to vlastně udělal jenom, aby se řeklo, místo aby to udělal skutečně kvalitně, zodpovědně pro svého kolegu, který s tím bude pracovat dál co vlastně pomáhá překlopit ty lidi z toho světa tak nějak pracují, aby se neřeklo do toho světa té skutečné spolupráce a skutečného výkonu. Už někdy od 60. let se ví v té oblasti sociologie, behaviorálních věd a podobně, že pokud dáte lidem jasný konkrétní cíl, a způsob té práce, na kterém oni pracují, je kreativní. No, mají něco vytvořit, něco inovovat, tak ten výkonový cíl nakonec způsobí, že to nedopadne dobře. U podivu jasné měřitelné cíle pro kreativní činnosti způsobují neefektivity a nedotahování těch věcí. A, jak je to možný? A když to řeknu velmi zjednodušeně, na vině je naše hlava, která působí takovým způsobem, že když já mám dosáhnout nějakého předem definovaného cíle a je v tom nejasné hřiště, nejasná pravidla, nejasný cíl, což jsou všechny projekty inovace změny, tak hlava začíná špekulovat způsobem, jak s to nejmenším úsilím dosáhnout něčeho, co se dá podle těchto konkrétních kritérií prohlásit za hotové. Myslím, by vytvořila skutečně novou hodnotu. To, co pomůže tu hlavu přenastavit, je něco, čemu se dneska říká, a možná se to už někteří slyšeli, motivace 3.0. Dneska má všechno nějaké číslo, taky motivace má číslo, průmysl má číslo 4.0, motivace má zatím číslo 3.0. A o čem ta o, motivace 3.0 vlastně je? Ten první aspekt, který způsobuje, že lidé začnou přemýšlet skutečně o té podstatě té věci a začnou být proaktivní, je, že jim dáte kus svobody. Autonomie. On už to tady Pepa trošku naznačil. Máme nějaké hřiště a ten člověk na tom hřišti musí znát svoji roli, musí vědět, kde to hřiště začíná a končí, ale zbytek je na něm. Vzpomeňte si na sebe, když vám někdo a zadal nějaký úkol a pak vám v vozovkách funí na krk, že pořád stojí za vámi a pořád se dívá na to, co děláte, jak děláte a říká vám, ale já bych to udělal jinak, ono to musíš udělat takhle. Vy máte svůj vlastní postup a když vám ho někdo pořád bere z rukou, tak jak se v té chvíli cítíte, no co uděláte? Většinou to skončí nějakou pasivní rezistencí. Takže první věc, která pomáhá ten tým zvednout tomu výkonu, je že jim dáte hřiště, Řeknete, kde jsou hranice, dáte jasnou roli, ale zbytek necháte na nich. Druhá věc, která podporuje, je to, co už taky bylo řečeno mnohokrát, to je ten smysl. smysluplnost. plnost. Lidé musí vědět, kam mají jít, proč mají jít. Zase, když to vezmu do nějakého osobního života, každému z vás se asi stalo, když vám někdo jednou řekl: Hele, udělej to a neptej se proč. Vzpomeňte si, jak jste se v té chvíli cítili, jak se do to takové úlohy chtělo. No a poslední, za mě asi jedna z těch nejdůležitějších věcí, o které se nejméně mluví a nejméně se ví, jak na to, je, že lidi zažívají pocity mistrovství. To v podstatě není nic jiného, než průběžné pochvaly svých kolegů. Ani tak ne svého vedoucího, někde před nastoupenou jednotkou, ale opravdu svých kolegů. Zase to zkusím obrátit. Vzpomeňte si, když se vám někdy naposledy stalo, jak se si cítili, když vám váš kolega, váš člověk, který ví, co vy děláte, řekne, ty o to zvymyslel dobře. To bylo pěkný, jak jsi to udělal. To bylo hodně použitelné. Tam, tam se ti něco povedlo. No a právě ta autonomie 3.0 je postavena na tom, že vhodně kombinujete a dokážete vytvořit prostředí, ve kterém ti lidi mají tu autonomii, vědí, kde jsou ty hranice, vědí, proč ty věci dělají a dáte jim možnost prohlašovat a mezi sebou v rámci toho týmu neustále zažívat ty pocity toho mistrovství, ty běžné pochvaly všedního dne, jak já tomu říkám. Takže asi takhle. A teď bychom vám ukázali s Pepou skonkretizování, jak toho u nás v Shainu dosahujeme. Jasně, děkuji. Po, vlastně si dám slovo. Děkuji Majkovi. A, takže pojďme se podívat na to. Jinak ta motivace 3.0, možná i někdo z vás zná, kdo jste, kdo jste personalisti, to není naše původní myšlenka. A oný, s ní přišel Dan Ping ve svých knihách a tak to je tady citujeme a máte některé knihy doporučené v literatuře, ale my jsme zjistili, že, vlast, že naše vlastní firma je nastavena přesně podle těchto principů a, a tady si můžete přečíst, že aby se vám úkoly dařily, tak členové vašeho týmu si musí vzájemně poskytovat opakovanou pozitivní zpětnou vazbu a zejména ta pozitivní zpětná vazba by měla být od lidí, s kterými spolupracují. To znamená ne s někým, koho uvidí za tři měsíce nebo za půl roku a on o té dané situaci nic neví. A ta opakovaná pozitivní zpětná vazba zásadně zlepšuje atmosféru v tom, v tom projektovém týmu. A no a co se, s tím dá, co se s tím dá dělat v praxi? Já bych vám doporučil velmi zajímavou a užitečnou knihu Pravidlo žádných pravidel. Vyšla nedávno v nakladatelství Melville a je to příběh, je to příběh Netflixu. Netflix dneska řada z vás možná sleduje, možná jste zaznamenali úspěch některých jejich seriálů, ale mě na této knižce velmi zaujal právě ten systém zpětných vazeb. Já jsem tady o tomto tématu taky napsal článek, který se jmenuje Jak zjednodušit práci a rychle inovovat. Opět si ho můžete přečíst. A kde je vlastně je popsané, jakým způsobem Netflix a my v Shine doporučujeme budovat systém zpětných vazeb. Ale teď bych ještě navázal jednou věcí. Bihoverální vědec Kaspar, George Kaspar Homans již v 60. letech publikoval takzvanou rovnici distributivní spravedlnosti. O co jde? Tady jde o to, že my všichni velmi citlivě vnímáme, jestli moje investice třeba času, který věnujete nějaké činnosti, Versus moje odměna je v relativní rovnováze mezi investicí někoho jiného, to znamená mého kolegu nebo zbytku týmu, versus odměna. A tato, tato rovnice je lidmi velmi silně vnímána. Prostě pokud se někdo cítí dlouhodobě zneužit tím, že pořád pracuje a nedostane adekvátní ocenění, například, a pracuje na mnoha projektech a na konci pak odměny buď nejsou žádné, nebo jsou vlastně rovnostářské a neodpovídají to, co on si skutečně myslí, tak je takto velmi narušuje motivaci. A jak se s tím dá pracovat? Teď vám prozradím tři tajemství. A díky kterým jsme vybudovali prostředí férové spolupráce a vlastně samořídící týmy, firmy, samořídící týmy v Shineu. A právě dokázali jsme velice rychle předělat naše produkty za pouhé dva měsíce loňského roku a dostat se velice rychle zpět do zisku. To první tajemství je skryto v tom, jak dosáhnout, že se ta opakovaná pozitivní zpětná vazba dostavuje každý týden, každý měsíc pořád, že se to prostě děje, že, že nejsou pondělní porady nebo úterní porady, kde jsou všichni tak přetížení, že ani nezazní nějaká pochvala, jenom se řeší nějaké problémy. Jak my konkrétně fungujeme? Představte si to tak, že samozřejmě lidé pracují během týdne na nějakých úkolech, na kterých jsme se dohodli, že pracovat budou. A to pondělí, my mu říkáme akvárium, lidé u nás mají povinnost všechny výsledky své práce umístit do cloudového prostředí způsobem, aby ostatní se mohli podívat, mohli si to zkontrolovat a pokud je to zajímá, tak si to mohli dohledat. A pak probíhá ta pondělní pravidelní sprintová porada, my ji říkáme Mlín, na které skutečně ty lidé proberou ty slíbené, ty, ty sociální závazky, ty sliby, co měli za minulý týden udělat, a vlastně prezentují. Někdy se to povedlo, někdy to bývá lepší a samozřejmě někdy to bývá horší, ale co je důležité, Jmen nějaký vedoucí, ale ten tým celý vlastně konstatuje, jestli to bylo v pořádku nebo nebylo v pořádku. Jo? My jsme vyvinuli vlastně takový systém zpětných vazeb, že ten tým opravdu dá a, tu zpětnou vazbu. A, a věřte, že všichni máme rádi pochvalu. To znamená, ta pochvala, ona se děje. Ona se a, skutečně v devíti případech světí, ta pochvala je pozitivní, ale samozřejmě, když někdy něco nebylo uděláno tak, jak mělo být, tak samozřejmě lidé se ozvou. A to druhé tajemství je skryto v tom, že, to, že ta pochvala na těch poradách u nás není jenom vyščená, ale my ji zaznamenáváme ve speciální aplikaci, kterou máme proto naprogramováno. A ukládají se vlastně tady tyto týmové pochvaly do něčeho, čemu my říkáme nádrž. Jak toto funguje? Samozřejmě, pokud na něčem děláte, musí tomu věnovat určitý čas, hodinu, dvě, tři. Ale ten čas věnujete v nějaké roli. Můžete být garant, můžete být člen týmu, můžete být junior, který se učí. A důležitost, ta daná úloha má nějakou důležitost, samozřejmě pokud připravujete nebo realizujete workshop pro top management v našem případě, tak důležitost této úlohy je samozřejmě vyšší než řadová konzultace, trénink. A čtvrtý parametr je užitečnost. A ta daná věc může mít užitečnost skvělou, a může mít očekávanou, anebo může mít taky žádnou. A součin těchto čtyř parametrů času, role, důležitosti a užitečnosti vytváří něco, čemu my v Shineu říkáme kredit. To znamená, my všechno měříme ne v hodinách, timesheety jsme zrušili už před mnoha lety, ale v kreditech, a to zaznamenání provádí právě tým na té společné agilní sprintové poradě a je to součást našeho procesu. To znamená, nejenom, že se tím lidi pochválí, ale současně prostě se to jedním kliknutím, což uvidíte za chvíličku, zaznamená. No a to třetí tajemství je skryto v tom, že musíte zrušit přímý vztah mezi prací a finanční odměnou. Já dřív, když jsem ještě chodil na fyzické konference, tak jsem tam trhal timesheet. Rostl jsem vždycky papír a říkal, timesheet je úplně zbytečný, protože pokud máte timesheety, tak ty vůbec neodpovídají tomu užitku, protože vy můžete vymyslet skvělou věc za půl hodiny. A pokud máte reportovat hodiny, tak prostě reportujete nějaké hodiny. A pokud se vaše odměna ještě navíc odvozuje od množství času, který jste něčemu věnovali přímo, no tak samozřejmě nemáte žádnou motivaci něco dělat rychleji. To znamená, ten výlov, ten okamžik, kdy se smění ty kredity u nás za, za odměnu, finanční odměnu, tak je s odstupem času. Představte si to, že my nějakými pravidly nazbíráme 100 000 korun za odměny. Třeba za měsíc nazbíráme 100 000 korun za odměny. No tak pokud si ten tým na těch pondělních poradách schválí čtyři kredity, že bylo nutné věnovat čtyři kredity pozornosti na, na, tady tento, aby se, na, tento, bonus, aby jsme získali tady tyto peníze na bonusy, no tak si ti lidé, kteří drží ty bonusy, rozdělí tento pomyslný koláž na čtyři díly. Ale pokud oni si na těch poměrných poradách schválí těch kreditů mnohem více, Tady jsem to symbolicky rozdělil na 8 kreditů, tak nezůstane více. Ten kredit nebude mít nominálně větší hodnotu. Ne, právě naopak. Hodnota jednotlivého kreditu poklesne, protože těch 100 000 korun se nenafoukne. A to je to, to, je to tajemství, protože vaši lidé bleskově pochopí, že pro ně nemá smysl dělat něco rychleji, že nemá smysl dělat zbytečnou práci, právě naopak. Oni si začali pomáhat, naši lidé si pomáhají. Proč? Protože je pro ně mnohem lepší udělat to za méně kreditů, držet si vysokou hodnotu kreditu a ten ušetřený čas tady pomyslně v našem koláči věnovat tomu, aby těch peněz na odměny bylo více. Takže ta, ty pochvaly, ta motivace je u nás postavena na tom, že máte sociální ocenění a to se děje každý týden, a protože je součástí procesu. A lidé si o tu pochvalu přirozeně řeknou, chtějí být pochváleni, tak už odchází z té porady, z té porady s příjemným pocitem, ale my máme taky věcné a finanční ocenění a já tvrdím, že peníze pro motivaci fungují velmi dobře, ale za předpokladu, že umíte spravedlivě rozdělit. Že prostě ten inkrement vzniká každý týden, že lidé u toho byli, že oni rozumí tomu, a jo, jaký je poměr té mojí odměny vůči tvoji odměny a mé investici vůči tvé investici. Že se prostě neděje to, že na konci období za půl roku jsou jakési tajné peníze. Ne, a oni fungují v kreditech u nás a jaká bude nakonec hodnota toho kreditu, no tak to bude záležet na tom, kolik kreditu celkově si ten tým schválil a také, kolik jsme nazbírali peněz na bonus. A toto nám neuvěřitelně zafungovalo. Já vám pošlu ještě do četu rovnou teď jeden odkaz na článek, který jsme vydali už 30. března loňského roku. My jsme ten náš recept, protože jsme viděli, jak se ty firmy zoufale potýkají s covidem, tak jsme ho zveřejnili bleskově, aby jsme vlastně nabídli jednu z možností, jak to řešit. A tam si můžete vlastně i přečíst, co jsme vlastně nasadili a jak jsme zrychli naše inovace. Takže, když to uzavřu, ten smysl... Ten děláme právě přesto, že ten tým ví, kam jde a proč. A to mistrovství a motivaci tu děláme právě přesto oceňování. A, ta, a ty jednoduché pravidla, ty máme prostě proto, že dáváme těm lidem důvěru, ale protože máme tu opakovanou zpětnou vazbu, jako v Netflixu, tak samozřejmě ty lidé jsou pod veřejnou kontrolou, jestli opravdu pracují výkonně. Takže ten záměr lidé a prostředí se nám velmi vyplatil. A teď bych předal slovo zpět zase Majkovi. Aby vám ukázal zcela konkrétně zase na živých ukázkách s nějakými anonymizovanými daty, ale zcela reálně jakým způsobem my konkrétně u nás pracujeme v, při tom oceňování a při inovacích. Děkuju, Tak já to vezmu rychle. První vám ukážu pohled na data, část toho jste viděli už u Pepy, jenom takový ty základní pohledy, které dostává tým vždycky jednou za měsíc a v hlubším hledu jednou za toho půl roku, to znamená v těch středních intervalech a v těch největších intervalech. A pak bych vám ukázal, jak pracujeme právě na té týdenní bázi, jak to vypadá vlastně s tím oceňováním těch lidí a s tím mistrovstvím a s těma pochvalami v tom nejmenším sprintu, to je ten týdenní režim práce. Tak začnu nejdřív těmi většími záležitostmi. Teď, co tady sdílím obrazovku, tak je aplikace Power BI, pomocí které my zobrazujeme z toho našeho Motivace, ty jednotlivé kredity. A na to se díváme vlastně každý měsíc tak já mám teď tady zapnutý ten svět marketing, obchod, realizace, což je to vlastně to podstatné, co my děláme a díváme se na tady tuhle tu sestavu, kde vlastně sledujeme ten trend toho roku vůči těm jiným rokům, tady v té anonymizované věci mám to jenom do roku 2019, jo, tak vidíte, že ty roky jsou v zásadě podobné, což dává těm lidem jakousi jistotu, že když ten rok se vyvíjí v intencích těch předchozích, tak vidí, že ano, aha, tak je to někde, Jo, vypadá to rozumně, tak jako ty předchozí roky, takže je to takový základní stabilní pohled, že vím, jak to půjde. Co děláme dál tady, na co se díváme? Díváme se na to, jak v tom o, po, posledním období, kdo přispěl. Jo, takže tady třeba vidíte koláčový graf, kde v tom druhém kvartálu roku 2019, jo, kdo kolik vlastně z všech realizačních věcí, kolik přispěl, že jsme na realizaci věnovali tady 93% toho času, rozbytek byl obchod marketing, když do toho zahrnu ještě i to zlepšování, tak vidíte, že my jsme i v tom roce 2019 zhruba 23% toho našeho uh, času respektive těch kreditů věnovali, věnovali zlepšováním. Jo. Takže se dívám na to, kdo je nejlepší zlepšovatel, takže když bych teď zapnul, jenom ten svět toho zlepšování, tak tady v tom období byl nejlepším tady Přemek a já jsem byl těsně v závěsu, jo, jsme na nás stála ta, ta, zlepšovací věc. Zároveň tady v té horní části vidíte i to důležité, ten žlutý sloupeček, to jsou vlastně odvedené velmi nahrubo hodiny, No, Byť Pepa říkal, že timesheet nemáme, tak stejně ten čas určitým způsobem měříme, ale velmi nahrubo. A ten černý sloupeček říká, jak se ty hodiny nakonec promění v kredity. Takže vidíte, že tady ta hodina není jako úplný, úplný kredit. To, co se taky občas dívám, jak vlastně pracují ty týmy uvnitř, Takže když bych měl říct tady v tom posledním období, když vezmu tady Pepu a mě, já jsem tady, No, tak ještě tady zapnu, tak je vidět, na čem jsme tenkrát hodně spolupracovali. Bylo to hodně o tom, že já jsem se věnoval hodně motivejsů, Pepa mě s tím pomáhal a pak ještě tady přes nějaký všeobecný rozvoj. A když už jsem tady měl i toho Přemka, Uh, zmínil, tak jak do toho byl zapojený Přemek. Přemek uh, trošičku s náma spolupracoval, ale je evidentní, že na těchto třech věcech my jsme se společně moc nepotkávali, jenom drobně. Tloušťka té šipky říká to množství té pozornosti, který ten člověk tomu věnoval. No a ta asi ta nejzásadnější věc, kterou každý, uh, pardon, to je tady, tahle sestava, každý měsíc vyhodnocujeme takový ten ekonomický pohled. Díváme se na tu naši ekonomiku přes zákazníky, takový makropohled, takže to, co tady vidíte, tak pro vás důležité je žlutý sloupeček, ten vlastně říká, jestli ta zakázka nebo ta práce s tím zákazníkem nám vydělává nějaké peníze, a když je ta tu druhou stranu, tak jestli na tom peníze proděláváme. To znamená, naše energie, kterou jsme tomu věnovali, je menší než to, kolik z toho dostaneme nakonec zaplaceno. A samozřejmě, zabýváme se těmi zákazníky respektive, když to dám tady to většího detailu, těmi zakázkami, které jsou záporné a ptáme se o tom, co se tam stalo, proč se tam stalo, jak můžeme dostat tu zápornou hodnotu dokladných čísel, abychom si navzájem jako pomohli, protože každý máme nějaké zákazníky, každý máme nějaké zakázky a to zase vy dobře víte, že to není jako úplně unifikované, některá zakázka je obtížnější v tom poradenském světě, některá je jednodušší, takže se takhle vlastně i podporujeme potom v tom předávání know-how, protože když je potřeba něco zachránit, tak většinou se na to sejdeme a v zájmu diskuzí se snažíme najít společně to řešení, aby tady ty záporná, ta záporná čísla nebyly. Takže to, co teďka tady jsme vám ukázal, to je vlastně ten pohled těch měsících a za toho release, za toho půl roku, kdy to takhle probíráme, ještě plus nějaké další pohledy, kterými vás teďka nebudu zatěžovat, že jsou vyloženě ty naše. Teď bych přešel k tomu týdennímu sledování. Já vám to ukážu v zásadě na abyste viděli ten příběh, který probíhá. Co, to, co teďka tady vidíte, je ta naše aplikace Motivase, ve které my sledujeme to úsilí, které ten který člověk věnuje práci na nějaké konkrétní použitelné dodávce. Představme si, že máme nějaký marketingový projekt a v něm je potřeba připravit webinář. No. Máme pondělí, no. začíná schůzka pohledem vzad, kde bylo naplánováno a trošku vám to zvětším, abyste to víc viděli, že na tom bude pracovat Pepa a já, tu jsou tady nějaké poznámky k tomu, takový ty mikro, aby jsme více viděli, co se tím vlastně myslí. A domluvili jsme se, že Pepa bude pracovat zhruba tři hodiny, já zhruba jednu hodinu. No. A co se stalo? Na té pondělní schůzce Pepa vykáže tři a půl hodiny, já jsem udělal tu hodinu tak se ptáme teďka, jak vlastně ten webinář je připraven. Pepo, ty tam máš od, jako půl hodinu navíc, co zatím bylo. A Pepa odkomentuje, představí i ostatním, jako co se vlastně dělo a proč je tam půl hodina navíc, že to bylo prostě trošku víc práce, ale to půl hodina to moc neřešíme. A já tady mám, že jsem měl ještě udělat nějaké příklady, dám tady nulu. Ano, neslíbil se, slíbil jsem, že udělám nějaké příklady, ale prostě nepovedlo se mě udělat z různých důvodů. Takže co se stane, buď řekneme, ano, to je v pořádku, to úsilí, které bylo odpracované, je dobrý, anebo řekneme, to ještě není úplně hono, Majku, ty jsi tady něco slíbil, nedodal, tak dobrá, teďka ti tu hodinu za tu schůzku jako necháme, schválíme si ty, ty hodiny, ještě stále jsou to hodiny, nejsou to kredity, protože výsledek se nedostavil a musí se udělat slíb na tenhle týden. Důležitá věc, ten úkol nezadává nějaký projekták, ale před všemi, tak jako to vy teďka tady vidíte, je vidět, že nějaká dodávka není hotová a posouvá se do dalšího týdne. A v dalším týdnu já především musím vlastně říct, no, já jako Mike slibuju, že ty příklady dodělám, ale podle toho, co se stalo ten minulý týden, si myslím, že to budu potřebovat asi tak zhruba hodinu a půl na ty příklady. Důležitý aspekt je právě to, že to člověk nahlas vyřkne a všichni to vidí přes tu sdílenou obrazovku, že jsme se domluvili, že to bude hodina a půl. A toto se děje každý týden. Až je ten webinář připravený, dochází k tomu přepočtu na ty kredity, kde, když tady ukážu, jenom se tady třeba představme si, že tady mám někde článek blogu, že měl nějaký vzniknout. Jo, Pepa tomu dal dvě a čtvrt hodiny, Přemek tomu dal dvě hodiny splánované. Já jsem na to sice měl jako spolupracovník pracovat, ale nakonec jsem na to nic neudělal. A teď se konstatuje, ten článek byl fakt dobrý, ten se vám povedlo kluci, a násobíme třeba krát 1,5, protože jste odvedli dobrý výkon. Ten tým ohodnotí, jestli to byl standard, jednička, nebo to bylo lepší, vidíte, že ty kredity tady se zvětšily, nebo někdy se může stát, to není úplně ono, dáme tam jenom 0,9, vy jste to vlastně dělali díl, je to nakonec trošku odfrinknuté, myslíme si, že to není úplně ono a ty kredity se poníží. A to je vlastně ten systém těch zpětných vazeb, že my vlastně každé pondělí si řekneme, co jsme slíbili, jak to dopadlo, a u těch věcí, které už známe, ten výsledek, tak si pak ještě řekneme, jestli to je standardní výkon, je tam jednička, anebo chceme při tom přetavění na ty kredity ty lidi ocenit tím, že jim dáme o trošku víc těch, ten koeficient, který vidíte, nebo ho dám o trošku méně. tady si myslím, že ten článek byl dobrý, tak napíšu 1,1, aby Pepa měla radost. Jo? A vlastně můžu provést ten přepočet a v téhle chvíli se to uloží do té databáze. To jsou pak ty čísla, které vy vidíte. Když ukážu něco reálného, tady třeba e, ukážu v jednom projektu, kde my jsme pracovali, vidíte, že se na tom pracovalo poměrně dlouho, když to se trošku zvětším, tak je tady vidět, že byly i nějaké nuly, no, že se to prostě daným týdnem nestihlo a můžu říct, že tady ke konci přeme, když už zase reportoval nulu, tak už byl poměrně jako z toho sám nešťastný, takže nakonec to dotáhla, musím říct, že odvedla nakonec daleko lepší dílo, než já jsem očekával. No. A tady taky vidíte, jo, že jsme naplánovali 35 hodin, nakonec bylo vykázalo 19 a tři čtvrtě, uh, nějaká hodina jsme tam ještě někomu sundali, že jsme řekli, že to teda ne, že to bylo méně hodin, protože se ten výsledek asi Předpokládám, že to byla nějaká schůzka, kde někdo byl a neřekl ani slovo, tak jsme mu neuznali tu hodinu na té schůzce, protože sedět na schůzce a mlčet nedává žádný užitek, když jako člověk nepřispěje, tak proto tam je trošku, trošku méně. A aby jsme se v tom vyznali, tak vlastně to, co je podstatné, jak my vlastně pracujeme s těmi projekty, abychom tenhle mikromanagement mohli dělat. Teď tady vidíte nástěnku jednoho projektu, kde je spousta věcí, my pracujeme v nástroji Mural, ale každá ta nástěnka toho projektu má u sebe záměr. Jo. Takže tady vidíte, co jsme si řekli v lednu na nějaké téma rozvoje vnitřních produktů. Vidíte ten záměr, kam kde chceme být do konce roku letošního, kde jsme chtěli být v poletí, že to má nějaké tři oblasti. A pak to rozpracujeme do nějakého konkrétnějšího zadání, to je tady vyjádřeno tady v té mapě, které říkáme podnět nebo námět na projekt. ti z vás, co znají projekty, tak už tady znají tenhle obrázek s tím trojimperativem, kde je vidět nějaký konkrétní cíl, ten konkrétní postupový krok, který k tomu má vést, to je to, co vám Pepa před chvilkou říkal, a my tady ještě většinou vyrábíme pro ty delší záležitosti i takový jako nahrubo plán, na kterém se vlastně domluvíme, jak na to asi půjdeme. V tomhle případě tady třeba tato horní část, která oddělená tou tečkovanou čárou, tak jsme řekli, to do toho projektu nakonec patřit nebude, nebude řízeno projektem. A ten člověk, který ho má pak na starosti, si vyrobí jako jednoduchou myšlenkovou mapu. Společně s tím týmem která vlastně zorientuje a rozpadne to na ty detaily, abychom pak věděli na základě, čeho chceme v tom motivejsu vést tu práci. Takže vidíte, jednoduchá myšlenková mapa, která nás jako řešitele zorientuje, takže já pak vím, co v tom ESU vlastně vidím, proč to tam dělá, jak to navazuje na ty ostatní záležitosti, přece co se drží tady tou jednoduchou myšlenkovou mapou. Možná to vypadá na první pohled složitě, příliš mnoho nástrojů, ale my jsme zjistili, že naopak, když ten nástroj použiju na to, co je potřebné, a nesnažím se to mít všechno v jednom, tak je to ku podivu jednodušší. Jeden nástroj na nadhled, to je tady ten murál, kde mám prostě makropohled na celý ten projekt, včetně nějakých doplňkových informací, které toho člověka zorientuje. Myšlenková mapa jako ukotvení toho tématu, abych věděl, jak to ta vlastně je a slouží pro takové to a sledování té pozornosti jenom ve smyslu, jestli na tom už chceme pracovat nebo nemáme ještě pracovat, jak je to s těma prioritama. A pak vlastní uh, motivace, motivační ESO, ve kterém, tak jak jste tady viděli, Vedeme pro každý ten projekt svůj nějaký plán, tady mám ten marketingový, který má tady zase tu VBS nějakým způsobem udělanou, kde už se dělá ta operativa těch slibů a toho vyhodnocování, jestli to, co já slibím pro ten tým, skutečně i ten tým ocení, že to bylo dobrý, anebo naopak mě, mě pochválí. Třeba když řeknu, zrovna dneska jsem chválil Martina, protože v tom týdnu vyrobil takovou užitečnou věc pro jednu zakázku, ale nabídl nám to, celní podíváme. Myslím si, že to bude použitelné nejen pro jeho zakázku, ale v těch dalších zakázkách, takže rovnou jsme mu tam asi tři řekli, že se mu to povedlo, což vždycky je jako příjemný, když vás kolegové pochválí. Tak já už se těším, až zase budu moc přes příštím týdnu něco ukázat, protože už mám rozpracované nějaké věci, tak na to se už člověk těší, až si řekne o pochvalu. A je to je asi zhruba tak v té kostce, ta konkrétní ukázka, na to vlastně jdeme. Jo? Drobné nástroje, ale podstatou té věci není dělat nějaký elektronický systém a v tomto někde mít, ale bavit se o tom a pouze ten nástroj využít k tomu, že vám zafokusuje tu pozornost toho, o čem se teďka bavíme. Teď se bavíme o tom, jestli jsem já dotáhl ty věci, které jsem slíbil do stavu, že jsou použitelné a ostatní mi můžou říct, jestli si myslí, že ano nebo ne. Tak, to je asi takový rychlý vhled. Já ti moc děkuji. A když tady tu část, jak fungujeme, jak jsme vlastně my dosáhli toho, té výkonnosti, kterou jsem prezentoval, tak u nás máme, jo, když to propojím s tou pyramidou design organizace, kterou jsem vysvětloval na začátku webináře, tak my máme dva typy bonusů. A my máme odměnu za efektivitu realizace projektu, to, je, to jsou ty fakturovatelné činnosti, to je to, ale vlastně člověk si zakládá na, ten, na to ocenění každý týden, a každý týden na té poradě a pokud si neřekne o to ocenění, to tak jednak nedostane pochvalu, ale jednak taky nemá v databázi zaznamenaný jakýsi kredit, který pak bude je pak použít. ale máme i druhý způsob bonusů, to je odměny za ty úspěšné inovace. Jo, já jsem vám posílal dočetu článek, odkaz na článek právě z toho 30. března loňského roku, jo, že lidé, u nás inovace fungují tak, že vlastně mají po, nějaký, po nějakou dobu podíl na úspěšných inovacích, ale zase ten podíl se rozděluje právě mírou, a kolik kreditů ten inovační tým nazbíral. A my jsme schopni vlastně tyto, vyplá, tyto bonusy vyplácet naprosto spravedlivě, transparentně a víme, že fungují velmi dobře a v tom loňském roce nám nesmírně pomohli. No, Já ještě, Pepo, tak... tady jenom krátce doplním pro trošku možná ujasnění. Tam jde o to, že ten ta zisková marže toho kurzu se určitým způsobem rozpustí mezi lidi právě pod těch poměrech, jak se vám ukazovalo, kdokoliv přispěl. Takže je úplně normální, že někdo třeba pobere 30-40% celé té marže, která vlastně vyčleněná na ty úspěchy, protože to hlavně táhnul ten člověk a nikdo z toho má jenom pár korun, protože tam má 2%, ale ten člověk chápe, že zrovna u tohohle bylo trošku, moc toho nebylo, nepříspěl příliš k tomu biznisu, takže je to spravedlivé. Uhum. Jasně, děkuji Majku. Jo, ale znovu říkám, jo, je, to, je to o dvouch věcech. Je to to sociální ocenění toho mistrovství těch lidí a je to o tom v konečném důsledku finančním ocenění, protože ta odměna by měla být spravedlivá. No a když povedu ten náš webinář pomaličku do té závěrečné pětiminutovky, Tady toto všecko, co jsme vám tady v krátkosti ukázali, a řadu dalších věcí, jak máme nastavené způsob fungování, strategické řízení, vás naučíme. My velmi intenzivně spolupracujeme s Digiskills. Já zase v těch materiálech i v, ve věcech, které si pak můžete přečíst, tak doporučuji. Jednak Filipa Dřímálku jako lídra Digiskills a vůbec portál Digiskills nám se prostě od, velmi osvědčilo. V Práce v onlineu pro projektové řízení a víme, jakým způsobem se dá projektové řízení v onlineu trénovat. A já bych ta, vás tady teďka pozval všechny na dva inovativní programy, které se velmi brzo budou dít a jeden z nich startuje už koncem příštího týdne. A jmenuje se Projektový Excellent Project Boss a já vás teďka navedu přímo na landing page tady tohoto programu. Takže byste viděli, jak je to postavené a do chatu do vám pošlu link. Takže Excellent Project Boss, tady toto je landing page, vteřinku ještě vám pošlu odkazy na tyto dvě stránky do chatu, do abyste si je mohli v klidu po webináři projít. Tak, výborně. A, takže ta, je ten slib je, realizujte projekty s menším úsilím včas a úspěšně. A, a samozřejmě to, čím lidé Trpí a manažeři trpí je, že ty věci jsou, jak jsem říkal, pozdě, méně kvalitní a pořád musíte všem něco vysvětlovat. Tady ještě odkazujeme na ten, s kým se tam potkáte. Potkáte se tady na těch kurzech se mnou s Majkem a na Agilitě ještě s Zdenkem Staníčkem. A jak je to, jak jsou ty naše inovativní programy postavené? My to děláme dávkově. Ten online je velmi výhodný. To znamená, jednou týdně je vždycky půdení workshop, který také nahráváme, když někdy. A někdo nemůže být účasten celého tréninku, tak si to prostě pustí a tak tímhle způsobem ta práce funguje a vlastně vy se učíte v daném týdnu přesně to, tak jak tady svítím, čím se budeme zabývat, vždycky se zamýšlíme už dopředu, k čemu vám to bude. Například se naučíte naformulovat vizi změny, tak aby to, aby skutečně všichni jste vnímali ten směr stejným, stejně. A ten, Kromě nějakých referencí, tak já bych tady ještě zveřejnil ten, tu nabídku, protože jsme připravili pro prvních 15 lidí speciální nabídku. Do toho programu jsme zabudovali daleko větší hodnotu, než která než vlastně ta cena toho programu je. To znamená, pokud někdo do toho programu příští týden s námi ještě půjde, tak máte šanci. A jinak mi ten program opakujeme jenom dvakrát ročně, takže uvažte, jestli by to nestálo za, za rozhodnutí a přizpůsobit své priority. A stejně tak je to v prosinci, na to bude navazovat dva čtvrtky program, jak vůbec uchopit agilitu do praxe, využijte sílu agility a pracujte méně a s lepšími výsledky. Takže to je navedení na, ten, na ty produkty. A když bych uzavřel, uzavřel ten náš webinář takovým stručným zhrnutím, co se nám osvědčilo, jaké zásady se nám osvědčily do praxe. Takže tady naběhne, zvětším vám to, abyste to přečetli. Nám se osvědčili nadšení lidé s chutí vítězit, nepřetěžovat lidí. Důraz na sebeřízení. To, co jsme dneska tady ukazovali celou dobu, je vlastně způsob, jak jsme v Shino vytvořili samořídící týmy. A děláme veřejné závazky, to znamená, lidi je vyhlašují, to velmi pěkně funguje a samozřejmě tím také učíme lidi tou zpětnou vazbou odhadovat a maximální otevřenost a sdílení. Prostě nic netajíme a samozřejmě držet ten rytmus, ten tluk od srdce, tak jak tady můžete číst, plánujeme ty použitelné výsledky, ne nějaké hodiny, které někdo musí spotřebovat a používáme jenom velmi jednoduché aplikace. A já budu moc rád, pokud se s námi spojíte, budeme, budete v kontaktu. Já vám ještě do chatu teďka posílám na nás kontakty a taky doporučení na, na, na podcast, který vlastně se mnou natočil nedávno Petr Švank. Takže pokud byste chtěli vědět víc, tak vám to tady do četu teďka pos, posílám. Hop. Takže kontakty na nás, na Shine a na podcasty, které vám můžou ještě doplnit to, co jste se dneska dozvěděli a budeme moc rádi s Majkem Otalem, když s námi zůstanete ve spojení a budeme, se, budeme vás rádi inspirovat na vaší cestě k skutečně efektivnímu projektovému řízení. Takže čas náš se naplnil. Pokud je nějaký dotaz, samozřejmě můžete položit do četu my ho rádi odpovíme nebo se nám můžete po webináři pozvat. Já vám moc děkuji za vaši pozornost a přeji vám krásný zbytek dne. A jak už jsem na začátku říkal, poděkování z materiály a se záznamem celého webináře vám přijdou do mailu. A ti z vás, kteří jste tady nemohli být fyzicky, tak vás tímto zdravím a opět s vámi budeme rádi s Majkem Motalem v kontaktu. Takže já vám děkuji za pozornost.